My už jsme byli, ale tohle potřebuji to prostě. Tady mám takhle a teď si můžu začít zasačit jen stáhnu. A ty klacky vrať. Viděl? Ono prší? Jo. Co bylo tohle? Pozor, překážka, ne? O, přechod, ne, železný. Pozor, ne, to je překážka. Překážka, pozor. No, to jsou dvě. Co je tohle? Kubo. O, tak to asi víme. Kostel, ne. Kaple, Božínka. Tak ne. To je značení nějaký.